Neradili posádkám, jestli ještě můžou nebo ne, protože to by znamenalo taktéž automatickou diskvalifikaci. Znamená, ale je tam určitě doteď posádka 350 a Petr Nesesta, kteří skončili v šestí, a to v Černici. Tady se můžou dostat z nějaké úplně nekomfortní polohy, takže tady je potřeba na tohle z toho také myslet, sledovat. Tak to vypadá, že se smyčí, že to nemůže vět, ale naopak to některé bránky to můžou a mají tu správnou polohu do brány. Tady jsme měli další branku, která nám uznala úhony. V sekci číslo 1 je jedeme kategorie S. Vypadá, jak se nastoupili, převrátila na bok. Ono to vypadá jakoby strašidelně, ale naštěstí to auto nešlo přes kabinu. Tak se převracel. Takže máme první boudu. Mám tady nápovědu do ouška, že to je dneska druhá bouda, protože Kovošrot tím se svojí Tatrou... Ten! Nahlas! Ten! Takže znovu říkám, že... Takže nakonec místo šesti kvůli osmi Tatry budeme vyprošťovat. Velká je potřeba zabrat. Tak IFA už se nám staví. Aka je na kolech. Pěkná práce. Tady ta sekce je hrozně ošitná, ona má krásný rigolek a tam ještě nakonec trocha pod její taková kaluž. Potom nádherná sekce a pokud si pamatujete, když jste tady byli loni, tak se nám tady koulili. Prodiváky 375. Je to kvalitní účast slovenské obce.
tuto chvíli tady krásného výjezdu, zatroubení, rozloučení se, se sekcí. Václavé, já teďka právě stojíme na sedmičce s člověkem, který má toto všechno na zprosti, na svědomí a bavíme se o tom, jak je vůbec možné, že ta Lecieska tuto sekci zdolá, zatím bez ztráty desítky, a jak vlastně hodnotíme posun od loňského 10. po 11. ročník. Číslo 1. Na jedničce máme převrácené Iveco, to je ten vůz, který se statisticky nejčastěji převrací, je to potom má kategorie jako IFA 4x4 ve své kategorii podobný vůz. Ale zpátky na sedmičku a my jsme se bavili o náročnostní sekci, Loda se mě ptal, na co, jak je to. Já jsem se postavil Goldový a dvě cesty. Podobně jako IFA, ale obráceně. Takže... Jaká je, kde jsou závěrky a tak dále, to můžeš to popsat?